Pane doktore, hodně se mluví o vlivu tuků na náš organismus, především na srdce a cévy. Můžete říci, jak na nás tuky působí? Tuky představují významnou složku naší stravy a dělíme je na nasycené a nenasycené. Nasycené tuky se nacházejí zejména v mase a jeho produktech, v mléce a mléčných produktech a jsou rovněž součástí mnoha zpracovávaných potravin. Kromě vysoké kalorické hodnoty, kterou přispívají k rozvoji nadváhy a obezity, mají jednoznačně nepříznivé účinky na rozvoj nemoci srdce a cév. Nenasycené tuky dělíme na tzv. omega-3 a omega-6 mastné kyseliny. Jsou to tuky, které si člověk neumí sám vyrobit a musí se tedy spoléhat na jejich přísun potravou. Proto se nazývají esenciálními mastnými kyselinami. Poměr omega-6 a omega-3 nenasycených mastných kyselin by měl být v naší stravě vyvážený, ale bohužel převažují kyseliny omega-6. Doporučujete svým pacientům zvýšit přísun omega-3 kyselin? Rozhodně ano. Pouze čisté omega-3 mastné kyseliny patří obecně mezi tuky zdraví prospěšné. Většina z nás jich přijímá menší množství, než kolik je zapotřebí. Příznivě působí na lidský organismus na více úrovních. Na správné fungování srdečně cévního systému, snižují hladinu cholesterolu a rovněž snižují tvorbu tzv. Kyslíkových radikálů, čímž nepřímo zpomalují stárnutí buněk v lidském těle. A omega-6 kyseliny? Také doporučujete zvýšit jejich přísun? Ne, v žádném případě. Mastné kyseliny omega-6 jsou obsaženy v dostatečné množství v celé řadě běžných potravin. Bohužel hodně potravin, které většina lidí v současnosti konzumuje, jsou omega-6 kyselinami přesycené. Ve vysokém procentu se nacházejí v rostlinných olejích, jako je kukuřičný a slunečnicový, v margarínech, v živočišných a mléčných výrobcích. Takže lze říci, že přebytek omega-6 kyselin neprospívá našemu zdraví? Ano. Nadměrný příjem omega-6 mastných kyselin není pro zdraví prospěšný, protože slouží jako výchozí substrát pro celou řadu biologicky aktivních látek, které mohou způsobovat zánětlivé reakce prakticky v celém těle. Působí na svalovinu krevních cév a zvyšují krevní srážlivost. Tím zhoršují řadu závažných chronických nemocí oběhového systému, včetně vzniku akutních forem, srdeční a mozkový infarkt, ale negativní vliv mají také na rakovinu, artritídu a dokonce i Alzheimerovu nemoc. Znamená to, že bychom už neměli přijímat další omega-6 mastné kyseliny v podobě potravinových doplňků? To bychom určitě neměli. Vzhledem k tomu, že z běžné stravy mají lidé nadbytek omega-6 nenasycených mastných kyselin, není jejich další doplňování žádoucí. Naopak je potřeba doplňovat omega-3 mastné kyseliny na úkor omega-6 mastných kyselin. Které potraviny byste doporučil pro dostatečný příjem omega-3 kyselin? V přírodě se vyskytují v tuku mořských ryb. Abychom našemu tělu zajistili dostatečný přísun těchto nepostradatelných živin, měli bychom konzumovat minimálně 2x v týdnu mořské ryby. Mezi další zdroje patří lněný, řepkový a sojový olej, dýňová semínka a tmavá listová zelenina. Pokud se některým pacientům nedaří konzumovat dostatečné množství uvedených potravin, existují na trhu doplňky stravy, které čisté omega-3 kyseliny obsahují.